Dobrý den, já jsem Adam Voller a v rámci své středoškolské odborné činnosti jsem se rozhodl věnovat metodě revitalizace panelových domů. Svou práci rozdělil na dvě části, na tu teoretickou a praktickou, a na konci předkládám vlastní návrh studie a architektonické řešení konkrétního panelového domu na sídlišti Invalidovna. Pojďme se teď ale zaměřit na Prahu, konkrétně na problémy Prahy. Vytvořil jsem anketu, během které jsem oslovil přes 250 Pražanů a zeptal se jich na pár otázek, co se týká hlavního města. První otázkou byly problémy Prahy a jak to vnímá běžná populace. V rámci grafu jsem začal soustředit na 3 hlavní problémy, kterým se hodlám věnovat. Za prvé je to dostupnost a kvalita bydlení, za druhé klimatické změny a za třetí je to světelné znečištění. Dostupnost a kvalita bydlení se velmi točí kolem ceny, která se konstantně zvyšuje. Za posledních 14 let došlo k zvýšení ceny o 2,4násobek té původní a 94% respondentů uvedlo, že si myslí, že by teď mělo problém s dostupností a hledáním si nového bydlení v Praze. V rámci klimatických změn se věnují biodiverzitě, její ztrátě fauny a flory v hlavním městě, ale myslím si, že tento problém se netýká rozlohy Prahy, vzhledem k tomu, že 2 největší percentuální rozmístění Prahy tak se týkají přírodního území a zemědělské krajiny, zatímco až třetí je bydlení. A pro představu až na 4. místě s ani ne třetinovou rozlohou jsou pak komunikace a cesty. V rámci veřejného osvětlení bych se chtěl věnovat barevnému spektru, které dost ovlivňuje lidské oko a cirkadiální rytmus nejen člověka, ale i většiny zvířat a rostlin. To má dopad na přírodu a ekosystémy a pokud se zaměříme na celoevropské měřítko a Blízký východ, jsme schopni si všimnout několika velmi výrazných bodů na noční obloze, jako je Benelux, sever Itálie nebo například ústí Nilu. Co se týče řešení problémů, já si myslím, že ideálním řešením těchto problémů jsou panelová sídliště. Myslím si to z několika důvodů, jednak jich je v Praze opravdu hodně. Nachází se na nich zhruba 10 000 panelových domů, na kterých žije přes 556 000 obyvatel, což tvoří 44% Prahy. Proč si to myslím? Proč si myslím, že panelové domy jsou ideálním řešením těchto problémů? Jak je to projektový trojimperativ? To je systém, podle kterého americké námořnictvo na základě jednoduchého trojúhelníku o 3 vrcholech hlavních kvalit demonstruje, co je dobré a není dobré řešení. Myslím si, že panelové domy splní všechny 3 vrcholy, byly velmi levné, kvalitní a rychle postavené. Většinou to, co bývá levné a rychle, bývá kvalitní, s tím, co je levné, kvalitní, tak nebývá rychle. Další výhodou je jejich infrastruktura a napojení na město, ačkoliv roste cena i u panelových domů, pořád se jedná o jedno z nejdostupnějších řešení, nejen v Praze, ale celé České republice a mají obrovský potenciál do budoucna, co se jejich rekonstrukce týče. Co se týče problémů panelových sídlišť, touto otázkou jsem se také zabýval v rámci mé ankety a z grafu jsem vysoudil, že jedním z hlavních problémů, co vnímá průměrný Pražan na panelových sídlištích, tak je architektura a jejich urbanismus. Obecně si myslím, že na panelových sídlištích je až moc veřejného prostoru, zatímco v centru Prahy je poměr veřejného prostranství k poměru neveřejného zhruba 50/50. Zatímco na panelových sídlištích zaobírá 85% veřejné prostory a 15% je ponecháno bytovým prostorám. Tudíž je skoro nemožná údržba těchto prostor a celý prostor tak chátrá. Dalším problémem je gentrifikace a vytlačování původních obyvatel z panelových sídlišť ven kvůli tomu, že si nemůžou jednoduše dovolit žít v hlavním městě. Dalším bodem je energetická náročnost, převážně těch nezateplených panelových domů a velkým energetickým ztrátám, kterým dochází v rámci vytápění těchto prostor. A posledním bodem si myslím, že jsou jejich rekonstrukce. Myslím si, že bychom mohli najít alternativu, která by kompenzovala problémy panelových domů lépe než pouze zateplení a kontrastní barva. Cíl práce je tedy metoda, jak revitalizovat panelové domy. Měla by být taková, aby pomohla řešení problémů Prahy, měla by být modulární a udržitelná, tudíž aplikovatelná na jiná než na pražská řešení panelových domů a mohla by se rozšířit například i po celé České republice.
měla být taková, aby dosáhla dotační politiku Evropské unie v rámci revitalizací a rekonstrukcí bytových i nebytových prostor, například v rámci programu Horizon Open. Pojďme se ale přesunout na pražskou Invalidovnu, kde jsem se rozhodl demonstrovat svoji revitalizaci na 3 konkrétních panelových domech. Rozhodl jsem se pro použití modulárního systému pomocí profilu HEP 180, díky kterému jsem dospěl ke 3 bodům, 3 místům, kterým se věnuji v rámci své revitalizace. V první řadě to jsou loďie, v druhé přízemí a v neposlední řadě to je střecha. Loďie, věnoval jsem se velmi jejich zateplení a rozhodl jsem se pro zateplení vzduchem. Těch popisuju mnohem dopodrobna v rámci své práce. Vzduch je podle mě nejlepší izolant, můžeme si toho všímat u moderních typů zděných prvků, anebo i u děl slavných světových architektů. Myslím si, že v rámci loďie by mělo dojít mnohem lepšímu a většímu propojení exteriéru s interiérem a to celé tvořím v rámci jednoduché sandvičové konstrukce, která je umístěna do ocelové konstrukce. V první řadě je tam zábradlí, v druhé je tam zasklení, díky kterému dochází k izolačním vlastnostem celé loďie a v poslední řadě tam jsou dřevěné pohledové panely, které jsou zcela individuální a plně přizpůsobitelné obyvatelům bytové jednotky. Pokud se zaměříme na schéma, jak si představuji izolaci, celá loďie v podstatě při zasklení a zasunutí posuvných skelných panelů funguje jako vzduchová izolace, která minimalizuje teplné ztráty bytových jednotek. K tomuto řešení a prostupnosti na loďii z bytů by však muselo dojít k odstranění parapetů, což nám však umožní mnohem lepší orientaci vůči světlu a slunci, díky čemuž se z panelových domů stanou zase mnohem kvalitnější prostory a například v létě loďie funguje jako přirozené stínění proti ostrému a často nepříjemnému přímému světelnému světu. V rámci vizualizací jsem se zaměřil na pohledové a estetické stvárnění, kdy se snažím panelové domy nabídnout jako moderní řešení pro bydlení. Nabízím pohled z loďie a propojení exteriéru s interiérem v největším možném měřítku, které si panelové domy mohou dovolit při zachování stejných otvorů a pouze odstranění parapetů. Dalším bodem je střecha. V rámci střechy jsem se rozhodl pro stejný systém, ve kterém pracuji se stejným profilem, který je ovšem zapojen na původní zastřešení objektu a rozhodl jsem se inspirovat 5 body moderní architektury, ve kterých Le Corbusier popisuje například i prostupnost a využitelnost střešních prostor pro volnočasové aktivity. Využitím těch prostor vzniká přidaná hodnota jednotlivých míst a jejich využitelnost pro širokou veřejnost. Posledním bodem je přízemí. V rámci přízemí jsem se rozhodl nabídnout obchody a služby jako částečné řešení nevyužitelnosti obrovských prostor panelových domů a jejich veřejných prostor, kdy vlastně v rámci schéma, ve kterém vynechávám a zanechávám pouze a jednotné stěny nezbytné pro fungování celého domu, nabízím jednotlivé jednotky o rozměrech 6x7 metrů, které jsou mezi sebou propojitelné. Ve vizualizacích si pak můžeme všimnout jejich propojení vzdušnosti a moderního stylu. Pojďme se ještě krátce vrátit k cíli a vlastně k tomu, co moje rekonstrukce způsobuje v rámci dostupnosti a kvality bydlení. Myslím si, že ta dostupnost vnímána z mého pohledu spíše jako konkurenceschopnost versus ve smyslu panelový byt a normální byt nového developerského projektu, kdy se snažím nabídnout panelový byt jako stejně kvalitní prostor za mnohem méně peněz. Snižování dopadů klimatické změny, snažím se o co největší propojení architektury a zeleně, díky čemuž dochází například k ochlazování budov, čištění vzduchu, zadržování vody ve městě nebo částečnému udržení fauny a flory, alespoň na území panelových sídlišť. Co se týče veřejného osvětlení, tomu se věnuji mnohem více ve své práci. Rád bych jenom zmínil, že chci co nejvíce zredukovat jeho množství a panelové domy poskytnout jako zdroj veřejného osvětlení. Na závěr bych chtěl poděkovat mému garantovi a konzultantovi, panu magistru architektorovi Krištofu Jancovi a všem, kteří se na mém práci účastnili.